Čau lidi, tady Konos.cz a Adam Štrunc a jak už jsem sliboval, tak v tomhle videu budu hrát s Railgunem. Koupíme 250. Možná bychom ho už rovnou mohli, mám ho equipnutý, jasný, upgrade, možná, no to stojí málo, tak bych si tam jednou mohl koupit. Proč to nejde? To nevím, každopádně, no, nevadí. Tak, teď jsem si chtěl vylepšit tadyhle. Upgrade, nějaký peníze mám, takže bych si dal tohle. A to stačí teďkon. Jo, počkat, to si dáš jenom na nějakou dobu. Tak to bych do toho normálně nedal. No nevadí. A já jsem si říkal, že bych si koupil nějaký ten nátěr, takže koupíme si modrá. Modrá moje oblíbená barva, koupíme si modrou. Modrá vypadá to úplně úžasně, libové epicky a tak dále, a tak dále. Teď už dáme rovnou battle a jdeme si zkusit ten railgun. Musíme si vybrat nějakou dobrou mapu na to, já jsem zkoukal na nějaký let's play, jak to vypadá ten railgun. A jako chtěl bych nějakou větší, ale tohle by šlo. Jsou tady, no a tady jsou hodně dobrý levely. No tak asi ne. Zkusíme to ještě někde jinde. Tady, že by, no prosím, tak pojďte někde. Ale tohle no tam jsou dobrý levely. Tak jo, zkusíme to tady. Zahrajeme si zase za červenýho, jako vždy. Raptor. What? Teď to. Jo, vlastně já se ho jakoby vylepšuju, jo, už to chápu. Já se ho vylepšuju, v tom případě se ho nemůžu použít. Jasný. Takže, tohodle, dám si místo něho tohle, equip. Sice to nebude to, co by to mělo být, ale nevadí, jdem do toho. V příštích dílech teda, jak už jsem říkal, obsadili mě. Hajzlové. Ani na mě nepočkali. Ale, modrá. A jsem modrý, to je hodně případné. Tak jo, takže v příštích teda videích, já nevím od jakýho, prostě si koupím webkameru a budu to jako mít i s obličem teda. Napište mi určitě dolů do komentářů, jestli to mám teda točit s webkamerou nebo bez ní. Tak jo, můžeme jít. Ej, co to? Jak to, že to tak pomalu a hrozně se mi to seká. No. Tak, nevím, jakože. Jo. Ale pomohl jsem. Doufám, že jsem teda zasáhl, to si nejsem jistý a jedem. My vyhráváme, což je skvělý. Jo, to je skvělý. Špatně. Ne, škoda. Fuck. Nože dobrá. Aha, tady je asistent, ne, to je skoro, jasný. OK, takže musíme bránit tady to a my již dáme pryč. Jeď. Ej, tamhle je nějaký level, ne, to není. Pojď sem. Jo, dík, kámo. Pomož mi. Jo, zabil jsem ho, jo. První kill v historii Railgunu Kronos.cz. Musím nějak dobře namířit. Jo, to zabil. Hej, co to bylo, taková šunka hajzl. Jo, mám vlajku. Jo, takhle, takže my tu vlajku musíme přenášet. Už to chápu, tam je nějaký
Nějaká bedna si vezmeme. Do prdele, co to bylo? Oni dávají na jednu ránu. To není možný. No, tak to vezmeme tadyhle vlevo, z boku. Nemám moc dobrý level, ale to se změní brzy. Teda level, ježíš, skoro. Budu kempit odsud. Hrozně dlouho se to načítá, jako teď mě zabili kvůli tomu. No, kvůli tomu, že neumím mířit. Ale no, jako dost dlouho se to načítá, což je špatný podle mě. Nevím, jestli se to dá nějak vylepšit, když tak mi to napište do komentářů, jak to pak nějak zjistím. A pojď. Mám ho, yes. Ne, nezabij mě. Ja, ne, já ho nemám. Nevadí, to se napraví. Jo, mám killa. Nejsem úplně nejhorší za toho snipera, ale chtělo by to ještě to nějak zlepšit. Hele, tamhle můžu někoho zabít. Ne, kdo ho zabil? Hej, vlajka. A kam mám dát vlajku? No sem na tu modrou určitě. 100%. Ne. Kam mám dát tu vlajku, hoši? Pomozte mi. Jdem pro vlajku. Ale aspoň jsem držel tu vlajku. Aspoň, že jsem ji držel. Jo, já myslím, že teď pojedeme tak trošku kamikaze teďkon. Ne. Půjdeme kempit tamhle za tím kámošem. Já ho znám, to je můj kámoš. Nedělám si srandu. Pojď. Hej, proč jsem tak pomalý? To je blbec. A zabiju teďkom, pojď. No tak. Přece by se s ní nebál. Teď mě zajímá, jestli jsem vidět za tím keřem, nejsem vidět, nevím. Sám nevím. Teď chcípne, hajzl. To oni pak všichni odchází, když je jednou strefím, hajzl. Ale tak myslím, tamhle ten můj. Škoda. Tak jo. Půjdeme tak trochu invade. Půjdeme tady vlevo. Mám nabito, což je skvělý. A teď chcípneš hajzle. Tak, máš to. Ale to neproti mě. Škoda. Já jsem poslední, no to ne. Musím zlepšit něco. Musím to zlepšit. Bude to trvat ještě 8 minut. Teď půjdu zase zpravo, aby jsme měli trochu změnu. Takže vpravo. Hej, a pojď. Už nemáš nabito co. Teď vás jsem u 2. Nemáte zač, hoši. Uvidíme se u příštího videa. Zatím čau. To nebylo na vás, to bylo na něj. Hej, a teď mě nesejme. To je idiot. Ne, těsně, skoro. To je škoda, no. No, tak za ten railgun mi to teda moc nejde, ale do příštího videa já se vylepším, nebojte se, já se zlepším. Cože? Jak mohu vědět, že tam budu? Nějaký cheater. No to ne. Hej, tady můžu někoho zabít, free kill. Děkuju ti, jak se jmenuješ, sám nevím. Tak to bylo tak trošku hloupost, já jsem fakt blbej. Nevadí.
Hlavně nenápadně, hlavně nenápadně. Tak pojď hochu, pojď. To je fakt idiot. Hlavně nenápadně, tyjo. Tak jo. Rozhodně se koukněte na další videa, ty předchozí teda byly rozhodně lepší než tohle video. Nevím, moc mi to nejde. Twinksy mám vylepšený, aspoň tohle nějak moc vylepšený nemám, tam vidím, že mě všichni zabíjí na jednu ránu. Já je zabijem na několik, sice jsou jiný levely, ale i tak se mi to nelíbí, prostě bych je šukal. Cípni. Hej, a hlavně ať se neotočí, je AFK, seš AFK, mrtvej. Ani nezabiješ, haha, ani mě nedohoníš, chlapče, nedohoníš mě. Teď o co, že to půjde tady. Nevšim, prosím, nevšim. Yes, kill. Hej, co to má za dělo? Hej, to chci taky. Neměl jsem ho náhodou, jakože už ho můžu. Ty vole. To každopádně chci teď udělat nějaký ten nový level. Já se chci co nejdřív dostat nějaký level. Vlastně od kterého levelu, já se ptám vás, napište mi to dolů do komentářů, od jakého levelu můžeš jakoby si založit nějaký ten tým a hrát s ním nebo tak. To by mě zajímalo. Takže to mi napište dolů do komentářů. Chcípneš, hajzle. Stejně chcípneš, tak co děláš? Idiot. Ne. Ne, jdi pryč. Tohle jmenuje Ježišmarja. Aspoň něco budu dělat. Škoda. Ne. Co jsem to udělal? Proboha. Dělám si srandu. Nebudu tady bulet jak nějaký ty youtubeři. Jestli vám to nedošlo, tak to youtubeři, to bylo naschvál, hoši. Opravdu, co to bylo zase? Hej, oni jdou na nás invade? No tak to ne, hoši, to ne. Já to vezmu z tady zprava, to tam nějak changenu. Checknu. Hele, je tady jeden. A máš to, hajzle. Jo, kill. Skvěle, tak jo, pokračujeme dál. Ne! Hajzl. A on to vypotřeboval dřív, takže on mě dá. Skvělý. Tak jo. Mám ho, super. Bitch. Hej, kámo, hlídejte v lajku. Invade. Dobře, zabil jsi mě, ale co jsi tím získal, ha? Zamysli se nad sebou. Já bych tím získal aspoň level, ale. Tamhle to zrychlení. Hajzle, neber to. Tamhle se zase dostávají síly zla, se dostávají k sílám dobra. Zabil jsem ho. Hej, já jsem teď nějaký modřejší, co to je? Kokot. Já přemýšlím, že tady budu jakože tak trošku kempit, abych si nepokazil nějak skoro, ale no, to by mě nebavilo. Jo, dej ho, kámo, dej ho. Dolů. Ne. Jo, dobrý.
Ani se mi nepokazil život, takže super, jdeme dál. Jo. Jo, další kill. Tak myslím, že už se zlepšil, už jsem tak trochu pochopil princip téhle mapy, jak se tady má bojovat či nebojovat. A přestaň mi žát. Ne, já si tak... Lepší vrabec hrsti, nežli holub na střeše, nebo naopak, já přesně teďko nevím. Škoda. No, tak měním cíl v téhle hře. Většinou mám cíl, že chci být první nebo třetí. Teď budu mít cíl, že nechci být poslední. Tak ten si dá dost věřil. Oh shit, motherfucker. Těsně. Půjdem tady kupředu, i když už mě zastalo. A tady vlevo, vidíte tady vlevo, tak tam asi, ne, tak nepůjdu. To bych šel úplně na druhou stranu. Hele, já jsem za modrý, což mi vyhrávám a já si něco vydělám. Jaký diamanty z toho budou, hoši? 401 diamantů se tam schovává. Co to má za ty žlutý, to je hajzl. Ne, nechoď. Počkám, pojď. Kdyby šel, tak by mě hnel. Vůbec. Kuk. Střílej, more. Fuck! Idiot, jo, kdybych tam aspoň šel, tak bych ho stejně dal. Neskoušej to. Jak to, že jsem ho ještě nezabil? Nevadí, tohle už nějak moc nebá s tím railgunem, rozhodně s tím ještě budu natáčet, ale nevím jestli příští video, ale rozhodně se na ní těšte, příští bude ta rozhodně lepší a počkila. Nevadí. Tak jo, takže tohle je asi konec, tohle je všechno z tohohle videa, já doufám, že se vám líbilo, nezapomeňte dát like a odběr, ale už se mi to dolepšilo, takže už ho mám lepší, což je skvělý, takže nezapomeňte dát like, odběr, odebírejte na druhém channelu, koukněte se na druhý channel, je fakt skvělý a já se s váma učím u příštího videa, čau.